18. listopadu 2019. To jsem si zase početl. Tak si představte, že udělali studii o zastoupení pohlaví mezi vycpanými zvířaty v muzeích. Zkoumali jich 2,5 milionů ve sbírkách po celém světě a zjistili šokující věc. Je tam daleko víc vycpaných samců než samic. Což je teda skandální nevyváženost. A měla by se zjednat náprava. Mně to hlava nebere. Už jen ta náročnost té studie. Představte si, že budete zkoumat 2,5 milionu exponátů, jestli mají pindík. Jasně, u lva nebo u koně to vidíte na dálku, ale třeba u papoušků se to prý vůbec nepozná. To musí dát hroznou práci to nejdřív najít, pak spočítat. Taky to musí zabrat spoustu času a počítám, že na to musí být nějaký grant. A taky strávíte spoustu času na zemi, protože se potřebujete na ten exponát podívat ze spoda a ne vždycky vám ho budou ochotní v tom muzeu obrátit. Možná by se dalo víc z katalogů, ale znáte to. Důvěřuj, ale prověřuj. Ono se to taky určitě po těch muzeích rozkřikne. Oni si mohou zavolat, že jako pozor, že se teď jde po pindících, tak napíšou do katalogu, že mají pindíko pipinový poměr 50 na 50, ale ve skutečnosti byste tam pipinu pohledali. Autorkou té studie je nějaká paní Kuprová. Já bych čekal, že jako žena bude ráda, že vycpou víc těch samců. Ale ono ne, ona chce rovnoměrné vycpávání. Co si pamatuju, tak lovci bývají vždycky obezřetní, když mají střelit samici protože nikdy nevíte, zda nemá mladé a jestli ten jeden výstřel nebude znamenat smrt všech těch opuštěných potomků. U samce to tolik nehrozí. Stejně často na potomstvo dlabe a je tam dost těch frustrovaných mladíků, co nedostali šanci a rádi nějakého vycpaného nahradí. Ale ta paní Kůprová má pocit, že se těm samicím křivdí, protože jsou menší, nebývají tak pěkně zbarvené a proto o ně lovci a muzea nemají takový zájem, jaký by si zasloužili. A tak žádá dodatečné dovicpání samic. Teda já nevím. Kdybych byl samice, radost bych z toho neměl. Leda, že by ta autorka chtěla jít příkladem a šla se dát vycpat jako první.